Dobrý den, já vás vítám u dalšího dílu podcastu Protože svatba, kde je dnešním hostem Daniel Gorovoj z cateringu Meat Art. Dobrý den. Dobrý den, děkuji, že jste přijal pozvání. Já děkuji za pozvání. Bylo to ctěné. Myslím, že catering je hrozně důležitá věc na svatbě. Takový jako zásadní téma. No, tak to je dobře, že to říkáte. Jako je určitě, tak ono ten catering samozřejmě tím, že vlastně tam s těma hosty jsme v podstatě někdy už i od brzkého rána a někdy až do brzkého dalšího rána, tak opravdu s těma hostama trávíme dlouhou dobu a je potřeba, aby to bylo jako jedna z hlavních jako výběrových jako parametrů na tu danou svatbu teda v tenhle moment, nebo na ten daný event. Já si říkám, že ten catering, jasně, je to o tom jídle, ale vlastně děláte i tu atmosféru té svatby jako takovou. Určitě. Jednoznačně to je jako hlavně děláme jídlo, ale jako třeba 50% bych řekl, že je to ta atmosféra celkově od prvního e-mailu těch svatebčanů až vlastně po poslední fakturaci, řekněme. To všechno jako spadá jako do toho, aby ten klient, svatebčaní byli jako spokojení, ať už včetně komunikace, za což jsem jako nesmírně vděčný kolegyni nový a zároveň i manželce. Teď už máme 2 právě jako holčiny na to, který se starají vlastně čistě jenom o svatby, protože ta komunikace s těma svatebčanama je jako někdy zdlouhavá, někdy složitá, někdy méně složitá, ale jako přece jenom řešit se to jako půl roku. Není to jako večírek, který se řeší během 2 e-mailů. Je pravda, že asi často těm hlavně nevěstám, než ženichům o to jde, aby to bylo všechno perfektní, doladěný a věřím, že ta komunikace někdy může být prostě něčem náročnější. A dobrý, že na druhé straně je ženská, která tomu třeba jako bude rozumět, to pochopení. Jo. Jako na začátku první roky jsem to dělal já, to jsem ještě tak nějak jako, teď už jako pro mě je zásadní, abych měl menu, kluci ve skladu nakládkový list, ale to museli jsme to jako převlet na kolegyni novou, která má čistě jenom svatby. Ono to je dost specifický, opravdu ty svatby jsou, jak musíte pokrýt ten celý den, tak musíte vlastně umět trošku branče, trošku jako snídaní, nějaký jako servírovaný oběd. Ono to není jako, že spousta cateringových akcí je konkrétně na daný čas, třeba na večeře, ale ten svatba je opravdu tak zdlouhavý jako režim toho dne, že je potřeba trošičku být jako zběhlej a umět jako těm lidem i poradit kolikrát. Dneska vlastně ty svatby často jsou, že tam jsou lidi už od pátku do neděle, že jo? A pak tu sobotu je to hlavní teda. A vy už teda začínáte většinou asi tím, že vítáte ty hosty, co přijíždějí. Tak nejčastější model svatebního dne je, že vlastně my jsme u nějakého prvního občerstvení před obřadem. To znamená, řekněme si modelovou situaci, že obřad je ve 12 hodin, což je takový asi nejčastější čas. 12. 13. hodina. Takže my jsme teda 3 hodiny dřív předtím, ale vítáme hosty už jako v nastaveném jako režimu, všichni převlečený, založený bufety, zalitý nápoje už hodinu před. Ale je to vždycky o komunikaci. Někdy se stává, že není žádný vítání a my přijedeme později. Je to hodně jako individuální. Já si vlastně vůbec z praktického hlediska nevím představit, jak to děláte, jak to všechno zvládáte, když je pak velká svatba třeba o 100 hostech. Tak kdy začínáte s tou přípravou už týdnu? Když je ta svatba jedna, tak je to v pohodě. Jo, takhle, vy máte ještě víc za víkend. No, teďka v sobotu máme 4. Ty bláho, wow. 4 a tam v podstatě už jako neřešíte tolik jako ty počty, ale řešíte spíš logistiku a to jako celkově jako menu. Ale jo, jako dostali jsme se do nějaký jako režimu teďka už pro letošní rok, že děláme maximálně 4 svatby. Jakože to samozřejmě jsou píkový termíny, máme nějaký spolupráce s nějakýma lokacemi, kde jim držíme termíny, takže ona opravdu ty 4 svatby se dá v našem jako objemu personálu, skladu, kuchyně zvládnout, ale jako víc už asi ne. No i to mi přijde neuvěřitelný. Mně to vůbec nenapadlo, že máte několik svateb za den. No, 4 jsou takový jako, neříkám každá sobota, ale ty soboty jednou za 2 měsíce jsou takový. A to je v takový té sezóně hlavně, já nevím, květen až září, nebo je to ještě další? Je to hlavně květen, červen. Teďka v červenci bude trošku chladnější, to znamená, že budou 2 svatby, to si odpočineme a září budou vlastně dobíhat svatby a i loni třeba byly svatby listopadu. Takže to jako dobíhá postupně. Protože je pravda, že často si svatebčané hrajou i s tím termínem s ohledem na cenu, že jo, pro nájmu míst a tak. Jako to nevím, tohle o ceny pro nájmu míst bych asi nemohl jako tolik jako mluvit, ale spíš hrajou třeba se svátkama státníma. Jasně. Že někdy se stává, že máme i svatby v týdnu, že třeba ve čtvrtek a v sobotu.
Takže je to hodně jako takový flexibilní, jako, ale samozřejmě soboty jsou jako gro, že vlastně. Jako naše soboty jsou od května do října v podstatě vyblokovaný svatbama. Nemáte moc prostoru pro volný čas? Ne. My si ho užíváme na podzim, anebo jako v zimě. Jako hlavně v zimě teda, ale pokud si nevymyslíme nějaký nový společný jako projekt s manželkou otevření bystra nebo nějakého nového, nějakých nových věcí. No, ale super, že se v tom se ženou jako doplňujete. To je jo. My se jako nepotkáváme v podstatě moc. Ona jako má na starosti office a celkou jako komunikaci a už i teďka třeba firmy, protože Míša má na starosti svatby, manželka má firmní klientelu a celý ten back office té firmy a já mám na starosti tu realizaci, ten výkon v té kuchyni. Když nás teď poslouchá někdo, kdo svatbu teprve plánuje, jak dopředu je ideálně se vám ozvat s poptávkou? Je to už třeba klidně jako rok? Teď už v podstatě některé termíny na příští rok se začínají plnit. To znamená, rok 27 je nejzaší jako teď už. Řekl bych, nechci jako předbíhat, ale řekl bych, když všechno půjde dobře, nebude nějaký jako válečný stav nebo nedej bože něco podobného, tak koncem roku se začnou rozbíhat termíny 28. Pěkný. Takže my i z toho hlediska musíme i umět si jako organizovat tu logistiku té firmy, aby jsme právě měli dostatek nádobí i kapacitně zvládnout tohleto všechno. Takže můžeme nevěsty uklidnit, že neplaší, když to řeší dopředu, protože čím Ne, určitě ne. Jako první bych řekl, je asi dobrý si vyřešit místo. A druhý, nechci samozřejmě zastírat nějaký jiný kolegy z téhle branže, jako kytky, cukráře, ježišmarja, nás je fakt v tomhle hodně, ale za catering můžu říct, že fakt to řešte jako včas, nebo jako ideálně prostě řešte ty zásadní jako dodavatele, ale samozřejmě pro nevěstu bude zásadní dodavatel i růžovýho ubrousku na jejím stole, což chápu, ale přece jenom jako ubrousek může mít jinou barvu, ale když si nevyberete včas jako dobrýho dodavatele, nevím, opravdu na catering, hudba. Takový 3 klíčové věci jako jsou podle mě místo, catering a hudba. Když tyhle 3 máte poptaný, tak už ty kytky dořešíte v průběhu. Kdo ještě, jako prstínky asi, tak to už taky snad máte vyřešený. Oblečení, dejme tomu taky, ale tyhle 3 základní, hudba, místo, catering jsou jako zásadní. Vy děláte i menší, i větší svatby? Jaký je to rozpětí? Jo, takhle rozpětí v podstatě je rozpětí našeho skladového hospodářství. Jako v podstatě my jsme schopni 500 až 600 lidí jako najednou. To znamená, může být akce jako větší, anebo můžou být 4 menší. Takže průměr svatby je třeba nějakých 80 lidí pro letošek, bych to tak jako viděl z těch menů, co mám jako možnost si podívat, co nás čekají. Když vás pak nevěsta nebo budoucí manželé poptají, je dobrý, nebo děláte nějaký třeba ochutnávky, aby vás poznali? Jo. Myslím si, že jako ochutnávka je základ našeho jako úspěchu nebo celkově, protože vy už na té ochutnávce trošku jako ty lidi poznáte. Na ochutnávka je dobrá už v tom, aby ty lidi měli jako nějaký přehled toho, co chtějí. Je dobrý aspoň mít něco málo. Vždycky, když přijde poptávka, tak Míša jim posílá nabídku naší všeobecnou. Dobrý, aspoň kdyby si v autě na cestě do tu ochutnávku prohlídli, aby věděli, o čem se jedná. A některé ty body jsou na té ochutnávce jako samozřejmě k dispozici. To znamená, je tam 3-4 zástupce studené kuchyně, jsou tam nějaký saláty, je to vždycky formou jako servírovaného menu. Vždycky je tam burger, něco z grilu, nakonec pak je samozřejmě nějaký dezert. Takže dobrý jako opravdu tu ochutnávku využít, ta možnost tam je. Samozřejmě my jako říkáme, že jsou ochutnávky placený, ale když se nás moc nikdo nevybere, tak jako nehoníme ho tady jako za 2000 korun, ale těm, co si nás vyberou, tak to pak jako samozřejmě odečtem z ceny. Takže to je jako to je hezký přístup. Na druhou stranu, vy tam tu práci vykonáte, dodáte ty potraviny, tak jako najím se, tak nechci jít zadarmo. Nebo jako většinou teďka už to děláme u nás v Novém bistru, takže když se nás nikdo nevybere, tak má možnost zaplatit kartou a rozloučíme se, poděkujeme a jdeme dál. Ale je fakt důležitý tu ochutnávku jako províst. Nebo aspoň to catering ochutnat. To znamená, třeba se nám už stává, že ty klienti se vracejí, že už byli na svatbě někoho jiného. Tak tam samozřejmě už ochutnávka třeba není tak důležitá, protože viděli nás v akci od rána do večera, to jídlo ochutnali, tak pak už samozřejmě ta ochutnávka nemusí být jako tak zásadní. Ale když je někdo nový, nikdy nás neviděl, nebo nás viděl jenom na Instagramu, tak je dobrý jako
tu ochutnávku udělat. Si říkám, že při té ochutnávce vás i trošku jako poznám, No, jasně. tak i zjistím, jestli ta atmosféra společná jako bude fungovat, protože tam se mnou budete celý den potom, že jo? Jo, přesně tak. Ty ochutnávky děláme v nějakých časových slotech, vždycky za nás má jako jeden manažer na jeden pár 1 hodinu cca. Takže jako trošku tam laborujeme vždycky, když se někdo rozpovídá o tom, jako jaký řízeček chce, furt řešíme svatbu, která je za rok, dejme tomu. Ale dobrý je opravdu si poznat a říct si prostě, OK, jako jste mi trošku sympatický, nebo neříkám, že jako všichni jsou absolutně dokonalí báječní, ale je dobrý prostě toho člověka poznat, jako trochu, říkejme tomu, nacítit. Jo, protože ta atmosféra pak je důležitá, jo, no. Budete tam prostě... Hlavně tam je právě i ta Míša na těch ochutnávkách, že ona opravdu má pestrou škálu věcí, které třeba si nevyberou z toho vzorového menu, tak už je jako v podstatě pohotově připravená něco nabídnout. Takže kolikrát už to jedna ochutnávka ušetří třeba 10 mailů. Jak nám, tak i svatebčanům. Když se podíváme na to menu, tak vy teda hodíte nějaký základní návrh, něco běžného a ty svatebčani už si pak říkají, co by chtěli jako jinak? Nebo Jo. Většinou máme nějaký vzorový menu, to znamená, jak jsem říkal, nějaký snídaňový balíček, 3 druhy, nějaký coffee break, nebo my to říkáme občerstvení před obřadem. Pak tam je možnost servírovaného menu, nějaký základní a klasika, svíčková samozřejmě. A pak tam máme už několik variant, buď rautového obědu, večerního rautu, grilování, anebo street food, jako který si doplní k tomu buď večernímu, nebo třeba obědovému rautu, což málo kdy bývá, spíše to jako k tomu večeru, ten street food. Ještě je to furt tak, že frčí k obědu prostě ta svíčková? To klasika, která drží? No, řekl bych, že asi třeba 70%, jo. 70%. Řekl bych, že 70% bude určitě svíčkový, jako svíčková vývar. A pak, když už to není svíčková vývar, tak je to úplně něco jako mimo jako naše menu, což samozřejmě taky není problém. To jako rádi uděláme, ale akorát my si to musíme sami jako vyzkoušet sami na sobě v podstatě. To je taková ta nejnáročnější činnost v té zimě. Zkoušet ty nové věci, které po nás ty svatebčani třeba chtějí. Z nás někdo poptá teďka v září. A my máme vlastně 2-3 měsíce na to si to naskoušet, nachutnat. Třeba i pozvat na tu ochutnávku toho jídla, který je pro ně jako důležitý. Teď, zrovna z poslední svatby byl chorvatský nějaký guláš, čubanás, teď abych to nezkomolil, tak to jsme si právě sami jako na sobě vyzkoušeli, pak jsme až to servírovali na svatbu. Takže i samozřejmě v tomhle tom není to tak, že bychom měli striktně tohle menu, co jestli si nevyberete, tak nemáme jako možnost jinýho, to ne. A je tam i, nebo máte běžně i varianty pro vegetariány, vegany a takhle dokáže se to už dneska jako uspůsobit? No, z podstaty samozřejmě názvu naší firmy to tak není úplně zřejmý, ale jo, je to tak. Vždycky na tom menu je zástupce nějakého buď vegetariánského nebo veganského předkrmu, hlavního jídla. Nejčastější je to třeba thajský curry, vegetariánský, veganský, takže to vlastně pojme všechny ty škály všech jako alergií, což je laktóza, lepek, což jsou asi nejčastější teďka. Třetí jasně nenapadá. Je pravda, že dneska se to ryby, hodně houby, jako... tam taky vlastně máme vlastně jenom paprika, zelenina, cibule, je tam zeleninový hodně jako silná omáčka s kokosovým mlíkem, curry. Samozřejmě o ostrosti se dá pobavit, když někdo chce méně ostrý, tak my to dokážeme dělat méně ostrý. Ale je to takový jako nejčastější, protože my zkoušeli jsme, helejte, od cuketových lazání přes cizrnu na paprice, ale prostě to Thajsko za těch 6 let nám vyšlo, jako, že je vizuálně dobrý i po hodině v šafině, je chuťově dobrý, je jako lehký, takže vlastně jsme zatím u toho zůstali, třeba nás něco napadne, něco novýho. Když je ta svatba větší, je tam prostě 100 plus hostů, říkám si, že dát to všem najednou na stůl asi není úplně reálný. Jde to pak třeba formou rautu, že si jako chodí, že si vyzvedají to jídlo? My upřímně jako doporučujeme celkově jako tu svatbu jako situovat formou rautu. Za prvý jako jednodušejc kor u těch stovkových svadeb nebo i nad 50 si jako vybere každý svoje jídlo, jako, nebo každý svoji jako preferenci chutí. Ono vybrat pro 50 lidí stejný předkrm, stejnou polívku, dejme tomu polívku se shodnou, ale jo, už se zase dostáváme zpátky k tomu. Vegetarián, co si dá místo vývaru. To znamená, my nabízíme dýňovou polívku, nebo dýňový krém, nebo tomatový, prostě nějaký zeleninový krém, ale už zase zastáváme, jako, že to bude zdržovat při tom výdeji. Takže ono jako ty servírované svatby jsou fajn, ale
je to takový jako náročnější z hlediska personálu, to znamená toho klienta to stojí dráž. Takže ve finále se to někde v penězích jako promítne. Jasně. Takže jako... Takže pokud někdo třeba řeší i rozpočet, tak je to vlastně varianta, kde tak trošku můžu částečně ušetřit. Takhle, když někdo řeší jako hodně rozpočet, vždycky všem říkám ideální svatba v lednu, na podzim. Tam vždycky jako všichni mají čas. Jasně. Cateringy budou levný, místa taky máte za pár korun. Ale ano, ne, teďka to byl vtip, ale jako když někdo řeší route, nebo když někdo řeší rozpočet, když bychom se celkově bavili o rozpočtu, když někdo chce opravdu jako trošičku jako ten rozpočet držet na úzdě, tak je dobrý už u té organizace původní myslet na to, že třeba nemusí být oběd, nebo obřad v 11, oběd v 1, pak nějaká pauza delší, tam všem vyhládne, pak večer, až nedej Bůh druhá večeře. Jo. Trošičku snažit se tu svatbu třeba posunout k těm odpoledním časům. Vynechat ten oběd a takže třeba začít ve 3. Jo. To je jako taky dost populární. Do nich třeba bylo 6-7 takových svateb, které začínaly opravdu ve 4. Všichni už přijedou jakoby neobědvaný, jo. Přijedou na nějaký ten snack lehkej, ve 3 je obřad, ve 4, v 5 je nějaký první jídlo, grilovaný, to už jako může být rovnou grilovaný, nemusí být žádný oběd těžký. A přelívá se to jako do nějakého street foodu v 8, 9. Takže tam se v tomhle se už potřeba, proto je dobrý jako opravdu ten catering řešit jako rok dopředu, yes. Abyste i v tom rozpočtu si to uměli jako poskládat. Protože tam pak se dá na to navázat prostě všechno ostatní. Tak, přesně tak. Jestli DJ má být od 11, nebo stačí, jako když přijde ve 3, jo, jako nějaká hudba, teďka odbočil, nějaká hudba je dobrá, jako mi tam byla aspoň ten Spotify na ten oběd, jo. Cinkání příboru a jako vidliček není úplně. Laskání a všechno. No, není to jako, teď jsme zažili jednu svatbu a tam nevím proč, ale neměli žádnou hudbu a bylo to takový jako hodně komorní zážitek. Jo, tak je dobrý, že vy máte hrozně moc zkušeností, že když jste na svatbě každý víkend, tak to můžete... Jako opravdu, jako my si nevymýšlíme, fakt my těm lidem rádi vyjdeme maximálně vstříc, ale když už to jako směřuje do nějaký velký záhuby, tak to kolikrát si říkáme, že jako nechte si poradit, nebo nechci to říkat, ale jako najděte někoho jiného, protože jako někdo nám řekne, máme od 11, všichni přijedou na obědvaný. Není to tak, je to blbost. Všichni jedou na svatbu hlavně za jídlem a za váma, dejme tomu v lepším případě, jo, ale všichni jedou na svatbu za jídlem. To znamená, jako někdo, kdo si myslí, že v 11 všichni přijdou na obědvaný a první jídlo dostanou třeba ve 2, je nesmysl. To je akorát pro nás může být jako problém, že ty lidi se nás budou ptát, oni nebudou chodit za ženichem, za nevěstou, ale máme hlad. Oni se budou nás ptát, že my tam budeme jako s těma svatebčanama, že jo. Takže někdy si říkáme, že jako za každou cenu prostě svatbu každou jako neberem, když jako prostě nikdo si nenechá poradit a trvá si na svým a je to nějaký z našeho pohledu jako velký nesmysl, tak helejte, je tady těch cateringů plno a využijte služby jiných. Jako. Je super, že to dokážete už takhle rozdělit a v tom vidět ty velké zkušenosti. No. Chápu, že pro svatebčany je to třeba často první svatba, nebo většinou, že jo? Je to první jejich jako nějaká větší jako organizace v jejich životě, takže jako jo, proto opravdu jako neradíme nějaký nesmysl. My jako, helejte, jako můžeme dokázat všechno jako pici, všechno, ale když je to něco ohledně jako množství, gramáží, poskládání toho dne, teďka vlastně už nabízíme částečně nějakou jako koordinaci toho dne, že třeba někdo jako nemá nikoho, kdo jako aktivní jako družičku, která by je sebrala a helejte, bude prostě přípitek, nebo někoho, kdo tam trošku jako tomu bude drabánek jako velet, ten den aspoň do toho večerního rautu, pak už je to v celku jedno, tam už to jede samou zábava. Ale i to jako dokážeme jako nabízet, aby prostě ty lidi trošku jako věděli, kam potřebují jako nasměřovat. Když je to pro někoho první akce, co si pořádá sám, tak chápu, že vidí, že je to všechno růžový, zalitý sluncem, ale přece jenom jako 50 hladových lidí tam nechcete jako odbouvat naštvaných. Sám vím, jaký to je, když je hladový. To je pravda a je pravda, že to jídlo je prostě hrozně důležitý na té svatbě. Všichni se na to těší a nikdo tam neřeší dietu, že všichni se prostě užívají a popíjí se, jí se. Je to tak, no, že to jídlo opravdu je jako jedna ze zásadních věcí. No. A co jsem pochopila, tak u vás to jídlo není jenom o tom jídle, ale i o tom zážitku, že vy tam jako regulárně grillujete před Jo, určitě, no, jako takhle. My jsme celý koncept firmy, když jsme ji zakládali původně, tak my jsme se snažili dělat všechno jako na místě. Samozřejmě to byly trošku naše nějaký jako sluníčkový
ideály, když jsme dělali 1-2 svatby za měsíc. Teď už samozřejmě nějakou tu předpřípravu máme větší, ale furt si jedem v tom, že masa si grillujeme vždycky tam na místě. To znamená, jako v kuchyni se nakládají, třeba se nachystávají od středy, od čtvrtka se marinujou a v tu sobotu v daný čas, vlastně 2 hodiny třeba předtím, když se bavíme konkrétně u porkety vepřový, tak ta si grilluje tam na místě, že ty lidi to vidějí, jako jak se to chystá. Jako veškerý jako zeleniny, v podstatě na svatbu u nás jedou jenom komponenty a skládá se to všechno na místě. Já jsem sám jako pracoval leta jako v cateringu a prostě posílat Cezar z kuchyně v 6 ráno a servírovat ho jako v 9 večer. Jako nikdy ten Cezar nebude tak čerstvý, jako když ho poskládáte na místě. Takže takovouhle jako filozofii máme. A takže vlastně pro ty hosty to je nejenom zážitek gastronomický, jako že si to s nima pochodnám si, ale vlastně i vidím tu přípravu a nějak nás do toho to záleží samozřejmě na lokaci. Někdy jsou lokace trošku krkolomní, že kuchyně je na druhém konci jako toho místa, ale jo, jako třeba jsme někam měli firmní akci, tak tam se porcoval celý losos, že to byl přání klienta, to znamená, jsme přivezli celý lososa, vykostili jsme ho, z filety jsme zaudili, z těch ořezů jsme udělali tatarák, takže vlastně vidí celou tu přípravu od celé ryby po vlastně samotnou konzumaci. Takže v tomhle tom jako se dá hrát. Dostávají se třeba ty ryby už dneska i na ty svatební cateringy? Moc ne. Nejsme na to moc zvyklí. Ne, moc nejsme. Jako losos zatím jako vévodí. My ho udíme jako vlastně v celku celý filet, nějakých 20 minut v grilu. To je asi jako max, co my jako z těch asi ryb děláme. No. Jako nenapadá mě, co bychom jako, že bychom možná mořského vlka sem tam nějaký grillujeme, ale to je tak jako maximum. A co takový tatarák v létě? Měla bych z toho trošku strach, ale chápu, že to je hrozně oblíbený. Ale říkám si, léto, teplo. Jo, jako tatarák se dá určitě jako, snažíme se vymluvit svatebčanům takový ty velký mísy z 90. zasypaný ledem. My je servírujeme jako formou finger foodu, to znamená v kuchyni se to nachystá, někdo v nějakém zázemí zachlazený. Z lednice se to vyndá, jako roznáší se. Většinou doporučím ty tataráky roznášet, protože ono samozřejmě léto, teď sluníčko se točí různě, ono jako někdy si říkáte, že tam je stín a za 20 minut tam praží slunce, je tam 35 nebo 40. Takže vždycky doporučím ty tataráky roznášet, jakože naše obsluha roznáší mezi hosty. A i celkově ty lidi jsou trošku jako na začátku stydliví, jak jsou to 2 rodiny, neznají se, nebo že jsou to třeba cizinci, jo, takže ono jako je dobrý, že ty lidi mezi tím u toho jídla se začnou jako komunikovat mezi sebou, že je to dobrý. Jídlo propojuje. Přesně tak, jídlo spojuje. No, je to pravda. A teď i frčí, že se šéruje různě. No, to je tohleto šérování je jako velký trend. Dokážete těm, nebo předpokládám, že to je vlastně ve vaší režii, když vím, že budu mít určitý počet hostů, tak vy naplánujete, kolik toho jídla přesně má být. Vy mi dokážete říct, ano. aby toho nebylo zbytečně moc, anebo naopak málo, protože... To je hlavně náš úkol. To je hlavně náš úkol. No, jako naplánujeme, ale samozřejmě právě pak se dostáváme, že někdo chce škrtit rozpočet a škrtí ho na úkor jako ty gramáže. Si říká 450 gramů, nebo teď třeba pletu, jestli máme 620 třeba, jestli 620 máme na oběd, a říkají 620 gramů, to je hrozně moc, ono to fakt není moc. Jako vemte si, že jedno šedé rajče průměrný má 10 gramů. Jako. Jo, takže jako vemte si, kolik šedé rajčat sníte. Jo, a teďka jako 620 gramů, tam máte teplý maso, mimo polívku, to je třeba u obědu, polívky jsou mimo. Máte tam předkrmy, pečivo, omáčky, zelenina, jo, takže ono 620 gramů není jako vůbec nic, co by jako normální člověk jako nesnědl, když jede hodinu na svatbu, dá si 2 kanapky předtím, protože je nervózní, pak si dá 2 pivka, tomu slehne a rázem je tam hlad jako blázen a 620 gramů do lidí zahučí a my si pak říkáme, no, vidíte to, vyšlo to akorát. Ještě pak vlastně stráví hodinu na tom obřadu, jasně, s tím focením všechno. No, takže ono, jako opravdu někdy se dostáváme, ale ano, to je hlavní náš úkol, ale my ty gramáže za ty leta už máme relativně jako vychytaný. Tam už si samozřejmě hrajeme jako akorát s časem. Třeba když někdo to má tu odpolední svatbu, tak tam jim to třeba drobánek navýšíme, že to je takový jako oběd do večeře, říkejme tomu. Takže v tom se dá hrát, ale jinak takový ty standardní svatby, oběd, předkrm. Teďka třeba jsme od Loňska jsme trošku stahovali gramáže těch občerstvení před obřadem, protože jsme viděli, že to prostě ty lidi nejí. Je to tam opravdu jenom jako doplněk. I na tom se třeba dá ušetřit, kolikrát řeknu, no, my přivezeme koláčky, OK, přivezte si koláčky, protože opravdu vidíme, že to je jenom doplněk k něčemu jako buď koláčku, nebo nějakému ovoci, nebo k něčemu, takže tam jsme trošku váhu stahovali, protože jsme
jako nechtěli vyhazovat. My jako celkový jídlo jako z té svatby nikde vyhazujeme. To znamená, i to je výhoda toho, že my to jako vaříme nebo grillujeme čerství. To znamená, my si dokážeme jako vidět reakci těch lidí, to znamená, buď ty panenky doděláme hned, nebo se dodělají později, aby prostě byly vždycky v ten daný čas čerství. Jo, aby to tam prostě se nesušilo jako 3 hodiny někde na hotplateu v šafině pod lampou. Já jsem si právě říkala, jak fungujete s těma zbytkama, anebo naopak, když se to jí rychleji šestli jako... Zbytky jako moc nebývají a když už, tak většinou to necháváme na těch lokacích, buď přendaný do jejich jako nádob a my máme vlastně odjezd cateringu nebo odjezd kuchyně je kolem 9. 10. hodiny. To znamená, to přendá do jejich mis, nebo pak je varianta, že jim to necháme v našich nádobách a bezplatně to lidi můžou přivést klidně i špinavý, trošku samozřejmě opucnutý, ale jako nemusí to drhnout myšce, ale aspoň bez zbytku přivést do pondělka, to má jako zdarma zápůjčku, do pondělí to přivezou na naší základnu. Pak je druhá varianta, že když není vůbec nic, tak to předáme do nějakých krabiček a mají to tam do večera, protože samozřejmě ta hostina nebo ten program běží dál do 1 do 2 do rána kolikrát, takže aby tam měli aspoň něco k zobnutí. Já jsem se zrovna říkala, do kolika vlastně ty lidi jedí. Ale ty jedí, no právě i proto jsme stahovali ten čas trochu té kuchyně do 9 za prvý z nějaký logistiky podjezdu kuchyně, protože ty kuchaři přicházejí jako první, vlastně od 4, od 5 od rána už jsou na nohou a pak už vlastně v 10 jsme nikoho moc neviděli, kdo byl. To už tam jako kolikrát tam jako někdo si přijde pro pár burgerů, jo. To znamená jako držet kuchyň do 10 je zbytečný. Stáhli jsme to do 9, je to pak přendaný do těch nádob, nebo je to v našich nádobách, ale už jako nic moc se jako nevaří. Vždycky se to dodělá a je to tam. Jako pro vás a vaše kuchaře to musí být obrovská šichta, takhle od rána začít až jako do večera. Je to šílený, jako ještě to peklo. Musíte to milovat, když to děláte. Ne, jako určitě celkově gastronomii musíte milovat, jinak byste to nedělali. Neděláte to pro peníze. No, jako je to fakt dlouhý, jako. No, ty musí být obrovsky dlouhý a je to i práce s lidma, že jo? Ona i jako nějaká psychologie zatím je prostě. Některý ty hosti, jako to, že vám sedli manželé, ještě neznamená, že i ty všichni hosti budou v pohodě, když se někdo opije. Jako, to se nám jako málo kdy stalo se nám u první naší svatby, že tatínek se nějak tam něco nepohodl, ne s nikým od nás, ale nějak se jako to popil. A bylo to takový, jako že po nás házel láhve. Někdy tam letí skleničky, ale díky bohu ne po nás. Ale jako někdy jsou ty večerní hodiny těch svadeb jako náročný, no. Ženicha sundavali z balkonu, jako někdy jsou ty zážitky opravdu jako... Jste mohli vydat knížku o tom. To ještě ne, ještě počkáme. Až se toho nastřádá víc. Dobře. Když dokážeme říct, kolik zhruba máme počítat v rozpočtu cca na osobu? Já chápu, že to může být strašně variabilní. Můžu to mít... Počítejte nějaký 2000 korun bez nápoju, 2500 s nápojem a dejme tomu opravdu, jako je to jako střed, trošku jako řekněme vyšší, jako lepší střed, že to není úplně jako low cost jako menu, ale vždycky je to individuální. Vždycky je pro nás zásadní v prvním e-mailu nebo na Instagramu zprávě nebo někde SMSce prostě datum, počet a aspoň rozpočet osoba nebo celkem. To jsou jako 3 zásadní, jako od čeho my se můžeme odpíchnout. Jestli máme vůbec kapacitu, jestli vůbec se vejdeme do toho budgetu, protože někdy jsou ty budgety velmi jako velmi slim. A za třetí vlastně počet lidí, což je z hlediska logistiky, aby jsme měli dostatek nádobí třeba, jako aby nám tam nepadla svatba pro 200 lidí a my jsme zjistili, že nemáme nádobí. Jasně. U toho počtu těch osob, tak na začátek asi mám nějakou představu, ale předpokládám, že těsně před svatbou nějakých pár týdnů se to asi dolaďuje úplně napřesno. Je to tak, přesně jak říkáte, je to, že vlastně teď modelová situace, řešíme třeba svatbu rok, jsem tam nějaký meníčka si přihazují holky, a 14 dní před svatbou je call, buď online nebo telefon od manažerky Míši, která se spojí se svatebčanama a tam se upřesní počty, časy, jestli nevzniká nějaká alergie u někoho něco. Ale dobrý je jako si říct jako už reální počty ten rok předem, jo? Neříct nám, svatba bude pro 150 lidí a nakonec tam přijde 80. Jo? To znamená jako velký rozdíl. Je to velký rozdíl jako z hlediska nádobí, personálu, jo? Jako tam plus minus říkáme u ochutnávek. Když se to změní plus minus 10-15 lidí, je to úplně v pohodě. Připočtou tam kapelu, zjistí, že nesehnali DJ, přijede kapela, jde 5členná, jo. To všechno hraje jako roli, jo. To je dost taky podstatný.
nezapomenout na stravování dodavatelů. Jo. To jsem chtěla říct, že často se asi snadno zapomene, že tam je prostě kameraman, jednou se nám stalo, že na jedné velké svatbě nám zapomněli říct, že měli 4 řidiče, štáb kameramanů a fotografů asi o 15 lidech. Tak to... jsme si říkali, že to maso nějak rychle mizí a pak jsme si tak jako zběžně dopočítávali počtama, že on to byl rautově, takže to jako úplně nedopočítáte. Jasně. Když je to porcově, tak to dejme tomu jako dopočítáte, že do poslední porce, ale rautem ty lidi se rozplynou, až to bylo ve velkém areálu, tak jsme si říkali, no, asi šáhne pro rezervu. Jo, protože tam, to člověk neohlídá, že jo, nějak automaticky, logicky se jdou taky. Jo, kolikrát třeba svatebčani se sami sebe zapomnou započítat. Že ještě, jo, jasně. Že zapomnou, spočítají všechny babičky, ale jako sami sebe na sebe zapomenou. No, takže tohle je dobrý. Jak jste zmínil ty babičky, bavili jsme se o tom, že teď hodně doporučujete formou toho rautu to udělat všechno. Jak to zvládají a chápou babičky a dědečkové? To starší generace, která je zvyklá, že jim tu svíčkou někdo konkrétně donese? Tak samozřejmě máme proškolený personál, který rád přinese staršímu osazenstvu svíčkovou, ale jako stává se to velmi zřídka. Ono celkově, my tu svatbu zahajujeme tak, že vlastně mají společnou polévku. Takže nějaký punt z toho, řekněme, retra nebo něčeho takového slavnostního tam furt je. Takže i babička, jako, která si pamatuje na svoji svatbu někde na zámečku, tak ta tam jako má svůj jako element toho, že je přípitek. Je tam zanesená terina, ve které je třeba 6 až 8 porcí. Ty lidé si naberou každý, kdo chce, jestli někdo chce víc knedlíčku, méně knedlíčku, víc zeleniny, méně zeleniny. A pak se vlastně rozplynou do toho rautu. Někdo chce jít ven na grill, někdo si dá studený raut, někdo teplý. A ono i to je dobrý, že se to přesně každý rozplyne různě, takže nikde se netvoří fronty. Ono u rautu nad 80 lidí je lepší vždycky stavět 2, ale to jsou takový naše už interní, aby to jako trochu odsejpalo u toho oběda, protože samozřejmě všichni jsou jako hladoví. Kolik vás takhle jezdí na svatbu v týmu? Je nás hodně. Teďka jste mě zaskočila. Pardon. Jako průměrná svatba je nás třeba 7. To bych musel pojít na fotky, jako nech nás se fotí, ale jakože většinou tak 7. Do 50 lidí jede jedna kuchyň, nebo jeden z kuchyně, nad 50 jede jako 1,5, že mu někdo z placu jako dopomůže třeba, nevím, dotočit jarní závitky nebo něco takového. Nad 100 lidí už jedou 2 a takhle se to násobí. U obsluhy je to tak jako kolem 30 lidí, jeden na debaráz. Jakým je tom průměr, jezdí nás 5 až 7 lidí na svatbu. Co doporučujete, když jsou na svatbě děti? Co je fajn jako zařadit pro ty děcka? Nechat je doma. Ne, to ne. Děti jsou fajn. Jste říkal, že jste tatínek, tak jo, to znamenalo, tak bacha, co tady řeknete? Jo, já to vím, já bych je taky svoje nechal doma. Sičáky. Hledajte, děti jsou dobrý, dobrý, opatrně s malýma dětma, prostě, že oni samozřejmě tam někde lezou, padají, tak je to, pro tu obsluhu to může být trošku krkolomný, furt se tam nosí horký teriny, jsou tam horký talíře, těžký grily, horký grily, takže na to opatrně, ale samozřejmě děti jsou vítány. Co se týče skladby, nebo co se skladby menu, řekněme, že pro děti se vždycky tam něco najde. Jo? Myslím si, že tím, že to je rautem, tak si ty rodiče pro ty děti vždycky něco uloví nebo něco naberou. Ale z hlediska placení samozřejmě, když se dostane k financí, tak děti do 3 let u nás mají neplaceno. Teď abych to neřekl špatně, já jsem fakt hodně už dávno řešil tady tu. Pak od 3 do 15, do 6, tak nějak mají za půlku a od 8, nebo tak do 8 a od 8 už nemají za plno, protože to, co sní náš 8letý brzy sní skoro stejně jako já, protože já zase nejím, mám hlad, ale nejím a on má chuť takže jí, takže takže opravdu je to takhle rozčleněné, je to jenom za 50 anebo za plnou. A nebo do těch 3 samozřejmě nic, protože do 3 toho moc nesmí. Ale jo, je fajn, že to rozlišujete vůbec, že stávají se, že jsou hodně svatby třeba o dětech, opravdu, že tam se sejde partička, že všichni mají 2 až 3 děti a pak je to spíš takový dětský tábor, než svatba. Takže to. Jo, tak pro každýho to kouzlo je určitě, ty děti tam tomu atmosféru dodají velmi zdatně, takže... Je to pak podle nich. Jo. No, ještě mě napadlo, vy jste zmiňoval u té ceny, jste zmiňoval i cenu, když je v tom pití. Vy zajišťujete i pití? Ano, jo, máte to všechno. Pití, tak to jsem nevěděla právě, všechno, takže fakt i pití. Všechno, ale samozřejmě pití
Můžeme dodat, nemůžeme, máme takový 3 varianty, můžeme komplet nápojový balíček od skleničky po barmana s nápojem a našima. Pak tam máme variantu jenom barman, svatebčení si dodávají svoje nápoje a lokace má svoje sklo, takže tam jsou jenom naše ruce. A třetí je, že dodáváme sklo a dodáváme ruce a nápoje, což je nejčastější, na lokacích, kde není vybavení, to znamená, jsou skleničky, pípy, výčepy, všechno možný, tak my dodáváme všechnu technologii, sklo a barmany a hosté si nakombinují, co chtějí podávat. Vždycky je dobrý si samozřejmě říct dopředu, aby jsme měli třeba naražedla na daný konkrétní pivo a tak. Mě tohleto hrozně děsí při představě, že organizuju svatbu nejen pro 100 lidí a mám vypočítat, kolik toho mám sebou nakoupit. Byla jsem na svatbě, kdy si to sami zařizovali a ještě teď po 2 letech od svatby se jako vypíjejí zbytky. No, tak to vidíte, tak to máme stejný příběh. Nebyli jsme na stejné svatbě. Je to možný. Protože je to trošičku jako taková jako věštění z koule, křišťálový, ale jak říkáte, no, jako dobrý vědět aspoň trošku skladbu těch lidí, co pijou, jo. Jestli jsou to víc pivaři, vinaři, samozřejmě, když je to svatba z Moravy, tak bude předpokládám víc víno. Je to hodně jako individuální. Jako míchaný drinky už teďka jedou míň, i když třeba na poslední svatbě minulý týden docela jeli dost, takže je to různý, jo. Jako Aperol, tomu zatím asi vévodí, máme takový jako super jako mašinku na Aperol, kde si ho míchají jako ty lidi sami, je to takový jako interaktivní. No, takže vlastně ty nápoje... Furt frčí zelená? Je to nějaký? Ale to asi nevím, asi ne. Už to vypadlo, zelená. Já myslím, že ne, vůbec, jako to vůbec si neslyšela, asi ne, vůbec ne. A co frčí teďka, co se pije? Ten Aperol? No, asi Aperol a šlapy pivo? Jedou pivo. Jako často jsou nějaký mini pivovárky, někdy se stává, že to je třeba 6 mini pivovárků, že každou hodinu narážíme jiný sud, což je taky docela pestrý, ale pro ty lidi asi náročný. Potom, co ještě frčí jako z těch drinků? No, asi jako, je to různý, ale jako ten Aperol, to je právě, jak jste mi připomněla, že někdo dopíjí 2 roky starý zbytky, to se nám stalo před 2 lety svatebčani právě taky, jako někdo jim poradil, nějaký kalkulátor někde na netu, že musíme koupit, kolik to je, 6 nebo 7 kartonů Aperolu. GPT možná? No, 6-7 kartonů Aperolu. Tak to tam přivezli, my jsme si říkali, ty bro, kam to mají? No. Říkám, nám to poradil ten, tak jsme to nakoupili a říkám, tak to budete dopíjet ještě na svatbě svých dětí. To fakt jako, někdy to, jako dobrý to zkonsultovat. Ta Míša jako vám v tom ráda poradí, jo, jako tam není nic, co by, na tom nestavíme raketoplán, no, tak holt to pivo jedno dojde, bude jiný, jo, nebo bude víno a jako neskrachuje snad na tom svatba. Mně přijde jako hrozně jednodušší prostě přenechat to na tom cateringu, ať to zařídí a já to nemusím. Tak je to samozřejmě nějaká jako dražší trošku varianta. I pro nás je to samozřejmě, jako my jsme i kolikrát radši, že ty lidi si to zařídí sami, protože vědí, co ty hosté pijí. Jo, jasně. Takže jako nám to nevadí jako to naložit, ale spíš, aby jsme trefili tu chuť těch lidí, jo. Aby jsme pak prostě v 11 večer jako nescháněli někde Plzeň nebo něco podobného. Pro Plzeň ještě je lepší varianta, to už tak jako dneska máme obšancovanou, kde se to dá sehnat, ale do 9 večer. Ale jako v tomhle tom Prosecco hodně. Prosecco je zatím asi. Bych skoro řekl jako pivo. Dneska už asi to Prosecco víc než je běžný víno, ne? No. Fakt to víno jako skoro vůbec. Jako to nejsou Moraváci. Tak tam Moraváci, to je víno, slivovička. No, jo, hruškovička, jablonový, no jasně, přesně to tam frčí. Jak přežíváte vy ten den? Dáte si taky něco, nebo musíte vydržet bez všeho? No já si to dám jako ráno, já to mám takovou testovací, vždycky všem říkám, musím otestovat pivo, protože kolikrát, ale opravdu to není sranda, jo. Každou druhou svatbu někdo zapomene, buď pustí chlazení, nebo to špatně, nebo něco, takže jako jedno testovací pivo si dáme ráno a pak vlastně už ani moc jako není čas, jo. Ono jako vám začne jako oběd, z oběda sklidíte, poklidíte, převlíknete bufety, tomu říkám, když se to přendává jako na večer a začínáte grilovat druhý den, druhý večer, jako večer, takže jako pak vlastně dogrilujete, mezi tím už třeba část týmu něco balí. Ono jako ten den vám uteče úplně neuvěřitelně, jako organizujete něco rok a ono to během jako 12 hodin jako zmizí, se sní všechno a jedete na novo, no. Takže je to takový jako dlouhý. Co byste doporučil nevěstám a ženichům, který plánují svatbu? Je nějaký tip za vás? Nějaký tip? Vybrat si kvalitní dodavatele. No stojí to na tom pak ve výsledku. No jako stojí to, ne, stojí opravdu, jako na té lokaci je dobrý se jako zamyslet. Samozřejmě
stávají, což nás jako velmi, velmi, velmi těší, že se stávají, že vybírají první catering a pak vybírají lokaci, jo. My máme samozřejmě třeba 3-4 lokace, se kterými spolupracujeme často. A mimochodem dochystáváme třeba i jednu svoji lokaci, ta už je ve fázi dochystávání. Takže na příští sezonu bude? Doufejme, nechci tady nic zakřiknout, stůl máte dřevěný, tak za něj zaklepu, ale doufejme, že to bude naše vlastní už lokace, ale dobrý opravdu, to nás jako velmi těší, že přijdou, že jsme jim jako chutnali u někoho na svatbě a ptají se, kde bychom vás mohli jako mít na catering, protože spousta lokací mají samozřejmě jako exkluzivitu s jiným cateringem, nebo mají svoji restauraci, nebo je tam nějaký jiný důvod, proč to. Takže proto jako je dobrý vybírat jako v symbioze i místo, i catering, případně když jste ochutnali catering, tak dobrý jako se zeptat, třeba mají, spolupracují s nějakýma místama. A prozradíte jenom v jaký části, nebo kde zhruba budete tu lokaci mít? Mělnicko, bude to luxusní, fakt krásný, bude to jako hodně do kuchyně, bude to jako variabilní, na škole vaření, jako bude to krásný, jako už nás to 6 let jako nechystáme, takže doufejme, že to na příští rok už tam vznikne. Takže když budou sledovat vaše stránky nebo Instagram, jednoznačně, tak tam to najdou. brzy to snad jako už spustíme. Kde vás najdou teda naši posluchači? Tak zásadní asi je dnešní době Instagram, bych řekl, že Instagram je asi jako hlavní náš jako kanál, samozřejmě e-mail, telefon už asi tolik ne, když zrovna dneska 2krát někdo volal na catering přes telefon. Asi Instagram a stránky. Okay, tak dáme pod video odkaz, ať si vás můžou najít nevěsté ženichové. Super, já myslím, že jsme probrali všechno. Tak skvělé, zajímavé. Tak ať se vám daří, ať se to dobře daří. Díky moc, díky. A sami milí nevěsté ženichové. Jo, tak to určitě bude. My si tak sedneme vždycky. Jo. Skvělý. Děkuji moc. Tak jo, díky moc za rozhovor. Díky za pozornost a budu se těšit zase příště na viděnou.